Takže čau, já jsem Axelotl a vítám vás u prvního videa na tomto kanále. Bude poněkud kratší, protože nemám moc času, ale jdeme na něj. Jak vypadá prototyp? Z oficiálních ukázek o něm moc nevíme, viděli jsme totiž jen ruku a stín. Z toho lze usuzovat pouze to, že je to nějaká postava smíchaná z více těl. To ale nejspíš každý z vás stejně už ví. Kdo je Motea Games, jsem říkal už v jednom z mých předchozích videích na hlavním kanále a nechci se opakovat, takže je to YouTube kanál, který vytváří fanmade Poppy Playtime animace, které vypadají asi nejlépe ze všech. Co je ale velice zajímavé je, že už se několikrát opravdu trefil. Například předpověděl Pienosaura, pusu hlavního záporáka v Chapter 4, nebo to, že prototyp dokáže měnit hlasy. Takže je možné, že má kontakty na Mob Games neboli vývojáře Poppy Playtime a takhle dopředu teasuje nové postavy. Tudíž je více než pravděpodobné, že podle toho, jak on myslí, že bude prototyp vypadat, bude prototyp tak vážně vypadat. A co si myslí? Tohle. Nejprve je nutné podotknout to, že tohle video vzniklo ještě předtím, než vyšla Chapter 4. To znamená, že mu na něm můžete vidět tělo Huggyho Wuggyho, ale o tom teď víme, že na něm určitě není, protože je živý. Jinak na něm můžeme ale vidět televizi, kde se ukazuje text, lebku, která má na hlavě květinu, a v očích nebo v očních důlcích má lasery, které můžou svítit červeně nebo zeleně, a taky nesmím opomenout to, že má na sobě i hlavu Catnapa. Také má samozřejmě své legendární ruce. A tento tvar by teoreticky mohl docela sedět i do toho stínu, co jsme viděli v kapitole v 4. Jen ten Huggy Wuggy tam nesedí. A to už bude z dnešního poněkud kratšího videa vše. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak nám můžete dát like, případně i odběr. Koukněte se i na vajíčkovou teorii, ta je také velmi zajímavá. A já se na vás budu těšit zase u něčeho dalšího a zatím čau!